Když jsme se rozhodli, že opustíme náš byt v Brně a najdeme si dům, tak jsme začali hledat na internetu, na realitách a našli jsme tenhle ten dům, který nabízela firma Remax a zastupovala ho paní Petra Kašparová. Předtím jsme navštívili několik nemovitostí, znali jsme několik makléřů a můžu říct, že kolikrát jsme byli dost otráveni jejich přístupem a na první prohlídce nás paní Kašparová tady provedla a řekla nám nějaké základní informace o tomhletom domě. Dům nás nadchl a museli jsme začít řešit naši situaci, kdy jsme měli byt. Celou částku peněz finanční jsme neměli, takže prodat byt, abychom získali finanční prostředky na tenhle ten dům. Po zkušenosti, kdy jsme paní Kašparovou poznali, tak nás napadlo, že bychom ji mohli oslovit v souvislosti i s prodejem našeho bytu, což jsme udělali. A myslím si, že jsme udělali velice dobře, protože tyhle ty dvě transakce, které, člověk řekne, to prakticky není možné skloubit, proběhly naprosto perfektně a během pár měsíců, který teda se přiznám, že nám se zdály velice dlouhé, paní Kašparová všechno zdárně dotáhla do konce a my po těchto měsících jsme zde na vysněném domečku a tím způsobem mohu hodně poděkovat jí a samozřejmě i firmě Remax, že má takové dobré zaměstnance. Takže ještě jednou paní Kašparová, děkuji.